Nemůžeme začít s tím, že budeme obcházet inzertní klienty a budeme říkat, helejte, my založíme v září časopis, bude zhruba takhle vypadat. Nevíme, kolik lidí se bude kupovat, ale chtěli bychom od vás už od prvního čísla mít inzerci. Tak to přišlo, že by bylo komplikovaný, takže jsme si vytvořili nějakou maketu, s kterou jsme ty klienty obcházeli, jakože reálnou maketu pro celý časopis. Prostě číslo nula. Číslo nula. Ne, nemám ho sebou a není, popravdě řečeno, ono se to naštěstí ještě dost vyvinulo, jako není to nic, co bychom už dneska chtěli ukazovat, ale dobrý. A zároveň jsme pojali takovou myšlenku, že bychom vlastně mohli oslovit několik velkých partnerů a říct a zeptat se jich, jestli by nechtěli takovýhle časopis vlastně kupovat pro svý klienty. Uhum. Jako brandované vydání. Protože jsem věděl, že brandovaná vydání třeba deníku nebo časopisů se dělají ve Spojených státech a všude možně. No, takže jsme oslovili, obešli, několik z nich souhlasilo, za což jsem jim neskonale vděčen do dneška, protože si vlastně kupovali časopis na základě makety a v uvozovkách mých modrých očí. Ale domluvili jsme se, čímž pádem jsme zase mohli ještě vlastně před vydáním prvního čísla obcházet inzerenty a říkat jim, jasně, takový bude časopis. Nevíme sice, kolik lidí si ho koupí na stánku a kolik se ho bude postupně předplácet, ale víme, že už dneska máme 15 tisíc, nebo kolik to bylo tehdy, 18 tisíc, 20 tisíc prodaných kusů tímhle způsobem. Jsou to klienti těch firm, což si myslím, že nám docela pomohlo k tomu, že se skutečně podařilo vlastně od prvního vydání v tom mít docela solidní množství inzerce a dobré inzerce, protože zase, a to je vidět na dlouho na trhu, že z pohledu inzertních zadavatelů jsou tituly, kde v uvozovkách se inzeruje a jsou tituly, kde se neinzeruje. A pokud začne nějaký titul vycházet s tím, že v prvních x číslech má velmi málo inzerce, tak je velmi pravděpodobný, že se ten trend moc nezmění. Jo, nebo že se bude těžko měnit. A to je, prostě tak to je. Neptejte se mě proč, ale je to výsledek mýho čtvrtstoletí trvajícího pozorování toho, jak se ten trh, a nejen u nás, chová. Takže takhle nějak probíhala ta úvaha. Pak samozřejmě bylo důležité si říct, ke kterému datu dáme dohromady redakci a jak to celé bude fungovat, no a tím to začalo. Takže ty úplné začátky Reportéra jste financovali právě takhle? Úplné začátky Reportéra jsme financovali jednak z peněz, který mi zbyly po mých předchozích zaměstnáních, což teda musel jsem k tomu dostat doma souhlas, ale bylo to výměnou za slib, že tady bude předplatitelkou číslo 001, tak jsem dodržel. A samozřejmě, a ano, financovali jsme jednak tím, že jsme prodávali ty vydání partnerům, financovali jsme je z prvních inzertních příjmů a financovali jsme je i tím, že jsem měl domluveno s celkem třemi svými osobními přáteli, letitými, že s každým z nich nějakou rámcovou částku, kterou si od něj postupně můžu půjčit, nebo respektive ne já, ale ten časopis může půjčit na svůj rozjezd, přičemž si myslím, že na mé a zcela jistě i na druhé straně bylo doufání, že ta částka bude co nejmenší, pochopitelně. Takže vlastně všechny tyhle okolnosti dohromady, když se to podařilo poskládat, tak rozhodli o tom, že se do vydávání Reportéra opravdu pustíme. Já si myslím, že kdyby se některá z nich nepovedla, tak bych se do toho pravděpodobně nepouštěl, protože bych vlastně jako měl divný pocit, kdybychom měli rozjíždět něco, u čeho vůbec netušíme, jako kam to má směřovat. Kolik tedy rozjetí takového média stojí? Já jsem někde na začátku říkal, že to jsou jednotky milionů, nebo že to jako, řekněme, třeba kolem 10 milionů korun. A řekl bych, že, nebo možná něco přes, ale je to zhruba takováhle suma, že musíte
počítat s tím, že, nebo my jsme si ten plán udělali takový, že vlastně nějaký tříletý postupně náběhový plán, během kterého se má výsledek hospodaření reportéra zlepšovat a v tom třetím roce existence, který vlastně teď začal, nebo ten třetí celý 2017 by měl přejet směrem do plusu. No a pak začne fáze, kdy se naopak budou by měli vracet ty původně vypůjčené nebo investované peníze.